Ano, nyní vidíte záběr z bobové dráhy v Peci pod Sněžkou. Jedu já, moderátorka TV Nova, jak je všem dobře známo, Michala Wimmerová, a bobový mistr světa Pavel Steinhauser, který, jak je všem dobře známo, dostal 3 tituly nejlepšího jezdce bobové dráhy. Nyní se podívejme, jak takový Pavel umí řídit tuto bobovou věc. Jedem. Ještě Pavel? Ano. A jedeme! Ano, s mistrem republiky! Pavlem Steinhauserem! Jedeme velice pomalu. Ano, nabíráme rychlost 90 km/h. Rychlost 90, 150 km/h. Ježiši Krista! Jedeme! Pavel! Ano, již se blížíme do finále, prosím pěkně. Ano, Pavel zvládnul jízdu na jedničku. Ano. Mistr světa bobové dráhy zvládnul jízdu na jedničku, přátelé, ano. Jo. Nyní vystupujeme, přátelé, ano. Pavle, s dovolením, vaše vzácná noha. Děkuji. Jak se cítíte, mistře, po takovém závodu? Blbě. Blbě? Z čeho je vám blbě? Ležela se na něm já, taky mu blbě. Nyní se loučíme z bobové dráhy Pec pod Sněžkou, Michala Wimmerová, TV Nova.